borcov, rovnaká výška, Vinda ťažší ako Dietrich, obidvaja. Kamil Vinda prichádza s tromi víťazstvami v rade, Daniel Dietrich posledné dve prehry s veľmi ťažkými supermi. Karty na tým športe rozdáme veľmi vyrovnané a my sa môžeme tešiť na zápas ťažkých váh. Dámy a pánové, čeká nás druhý zápas na hlavní kartě těžké váhy do 120 kg, tři kola po pěti minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 35 let, 188 cm, 115,6 kg na váze. Akademia sportu Války Vilanov pod trenérem Miroslavem Oknínským má na svém kontě 6 zápasů, 5 vítězství, 4 z toho ukončil před limitem, jediná porážka. Za Polsko v modrém rohu Kamil King Kong Minda. Červený roh. 30 let, 187 cm, 108,3 kg na váze. JMFS tým pod trenérem Milanem Vašíčkem a Davidem Čáním má na svém kontě 10 zápasů, 4 vítězství, všechny ukončil před limitem, jedna remíza a 5 porážek. Bývalý vyzývatel těžké váhy oktagonu za Tip Sport tým a Česko dnes večer Daniel Dietrich. Michal Popelák pozývá oba borce do středu oktagonu. A souboj dvou mužů, kteří, jak jsme říkali, dohromady dají bezmála 230 kg, v tuto chvíli začíná. Ajky. Ale Dietrich přitom končí na zádech. Minda je čtyřnásobný šampion armády v Polsku. A polská armáda není žádný žouk. Ale je tam málo. Ale je tam málo, přesně tak. Au, Dietrich se zkusil přetočit. A vypadá to, že to půjde, aby se postavil. Výborně. Trošku odvážně, Minda lehce zaváhal. Minda tam absolutně prepasal tu možnost založit háky a chytit chrbát. Jako keby byl trošku překvapený z toho, jako si dovolil stávat Dietrich, no ale uvidíme zase i v té výhodné pozici horné, takže podarilo se mu dostat opět Dietricha na zem, ten tam drží Kimuru, jak dobře pozerám. No, ne úplně špatně, ale už Dietrich bude muset tu ruku pomaličku pustit. Minda ji vytahuje přes ten loket, ale Dietrich ji znovu dokázal zlomit. Minda si vytáhnul nohu, Dietrich v tu chvíli pochopil, že Kimura je pryč. Pokusil se stát, to se nepovedlo. A King Kong rozjíždí Grand and Pound. Absolutně priklinzoval Dietricha na tu zem a zase tam jeden úder za druhým. Dietrich se snaží pretočit, uvidíme opět. A zatiaľ teraz tam už to vystihol a dal tam tie háky. Minda ide naozaj tvrdý ground and pound v tejto pozícii a tuto to bude za chvíľu zrejme ukončené, pretože Dietrich je veľmi pasívny a Minda po dvoch minútach absolútne dominantne ukončuje tento zápas a pripisuje si štvrté víťazstvo v rade. A myslím si, že je absolútne zaslúžené. Dietricha v tomto zápase v podstate k ničomu nepustil. Nevieme, do jaké miery ho limitovalo to zranenie. To sa dozvieme možno po zápase, ale nič čo nemení na tom, že Minda sa stáva víťazom tohto zápasu a máme celkom zaujímavú ťažkú váhu do oktagonu. No to určite áno. Martin Budaj sa bez pochyby doma dívá. Myslím si, že to zranění nebylo nějak vidět, že prostě Dan Dietrich udělal obrovskou chybu s tím high kickem.
Áno, tam v podstate ponúkol hneď tú možnosť toho takedownu. V podstate sa zopakovala tá situácia. Peňaz Jevický akurát Minda to dokázal využiť a od toho momentu v podstate dominoval tomu zápasu. A vidíme ten úvod. Tu je ten high kick. Minda okamžite zachytil Dietrichovú nohu. A od tohto momentu sa dá povedať, že v podstate dominoval tomu zápasu až do jeho záveru. Tu na úplne priklincoval hlavu Dietricha a zasypával ho ťažkými kladivami. To ešte Dietrichovi podarilo pretočiť, ale tu na už definitívne zakliesnil sa na Dietrichovi a ukončil ho grandem pádom. Michal Popelák to správne ukončil a Poliak si užíva oslavu a víťazstvo. Svoj prvý zápas v oktagóne ukončil za 2 minúty a ako som spomínal, máme tu celkom zaujímavého vyzývateľa do ťažkých váh. Krátce před třetí minutou prvního kola dokázal svého soupeře ukončit a vítězem se stává Kamil King Kong Minda. Kamil.